Dobrý den, představuji vám videotutoriál na téma, jak nahrát video do Wikipedie, respektive do Wikimedia Commons, kde se ukládají všechny soubory, které se na Wikipedii používají. Jelikož Wikipedie v podstatě umožňuje pouze některé videoformáty, využijeme nástroje Video to Commons, který to za nás všecko zařídí. Takže určitě je potřeba si připravit to video. Je asi jedno, v jakém formátu, v takovém, v kterém to natočíte, případně pokud ho upravujete, upravit, případně pokud je blbě natočené, tak otočit. Tím se tady zabývat nebudeme. Budeme se tady zabývat tím, jak ho vlastně dostat do Wikimedia Commons. Čili tohle je Wikimedia Commons na adrese commons.wikimedia.org. A já teda ten odkaz na ten nástroj mám na své uživatelské stránce. Takže tady do pole hledat na Wikimedia Commons dáme user 1def. Dáme toto, user 1def. A já potom do toho videa si dám do poznámek, dám přímo odkaz na ten nástroj, abyste nemuseli takhle složitě, případně tady to ukazuju, že to lze přes tu moji stránku. A je to tady ten odkaz, Online Commons Converter Videa, Video to Commons. Když na to kliknu, tak já tady jedno video takhle už zpracovávám. Upozorňuji, že to docela trvá, jo, tohle to může trvat třeba, já nevím, 30 minut. Ale nemusíte se tomu věnovat, a to je důležité. Může to tady po vás chtít nějaké přihlášení, čili měli byste být přihlášeni na Wikimedia Commons napřed, aby pak jste tady jenom odklikli to přihlášení a pak vás to přenese na takovouhle stránku vaše úkoly. Tohle už je nahraný, tak já to můžu odstranit. Tohle se zpracovává a sem přidám další úkol. Teďka musím to video najít, takže já to mám v sekci fotek. Fotky. Nahrát na Commons. A teď si vzpomenout. Pálená karma. Tady vidíte to video, takže já ho vyberu. A tady vyberu, co tam chci nechat. Tak chci tam nechat video. Není tam hlas, je tam jen nějaký zvuk, takže to odkliknu, že ne. A nejsou tam titulky, takže takhle odkliknu, že ne. Tím by mohlo jít to zpracování rychle. Teď se mi to natáhlo, takže já dám tadyhle dole napravo, kliknu na zelenou šipku dále. No a teď tomu musím dát název a vlastně tady to popsat podle toho vzoru, jak je zvykem na Wikipedii. Takže já sem dám tam sem Mora BO35 propálený výměník. Tady můžu vybrat, v jakém formátu to chci. Já teda nechávám tenhle, když je tu přednastavený. A semhle musím doplnit vlastně ten popisek. Čili není to zase tak, je to už pro lidi, kteří trošku z Commons umí. Semhle vložím šablonu popisu, to znamená, musím si přepnout do anglické klávesnice, což se třeba ve Windows dělá stiskem Shift-Alt. A potom nad U mám dvě složené závorky zavírající vedle Shift-Alt. Teďka stisknu Ctrl-Alt-2V a vložím sem takovýhle svislík, dám CS. Tím se označuje čeština a píšu popis toho souboru.
Teďka datum. Datum si asi okopíruju tadyhle z těch ostatních souborů 26.1.2020. Musí to být v nějakým standardizovaným formátu, a jelikož nevím, jaký ten formát je, tak se přesídlím na Commons. Vyberu si tady jakoukoliv fotku, dám si editovat a vidím, že formát je takovýhle. Čili rok, den, měsíc. Takže rok je 2020 a pak to bude 26.01. Ten měsíc. Takže 2020, 26, 01. Je to tak? Zkontroluju. Ne. Měsíc, den. Mám to obráceně. Takže to bude měsíc, 01. A teď jsem zase zapomněl ten den. 26. 26. Zdroj se dává vlastní, takže zase Ctrl-Alt, UU, závorka, závorka. Ctrl-Alt zpátky, Own, v anglicky, to je šablona, vlastní zdroj. A autora jsem asi překopíruju, protože se mi to nechce vypisovat, takže celý tenhle ten kód pro autora sem takhle přepíšu, permission, nic. Tadyhle dole nahradím tohle šablonou pro licenci, já používám CC BY-SA 3.0 většinou. Tak celé tohle tadyhle takhle přepíšu a teď ještě doplním nějaké kategorie. Enter, což bych si mohl kopírovat tady. Určitě moje technické kategorie. Ještě tam dám kategorii videa. A ještě bych tam udal nějakou kategorii. Si najdu na Commons, jestli existuje kategorie pro ten výměník. Jo, existuje kategorie Murapeo 35. Dokonce Heat Exchangers, což je teda výměník. Takže já okopíruju ten název z té kategorie, nebo vlastně jo, ten název té kategorie. Tadyhle to zaměním, protože já sem pouze vkládám to, tadyhle mi chybí dvojtečka. Tak tím by to mělo být, já jsem vlastně vytvořil veškerá ta metadata. Takže dám dále. Tady to je ještě taková kontrola, jakoby, jestli je všecko dobře vyplněno. Dám potvrdit. No a teď se mi to tu nahrává a teďka bych řekl, že je to v procesu nějaké té konverze do toho formátu. Výhodou je, že to můžu vlastně, že to můžu nechat a jít prostě někam dál. A ono už se to samo zpracuje a pak to jenom poskytne odkaz na to, kde je to nahráno.